Lidi, já vás vítám zpátky u našeho dalšího videa či dalšího dílu z naší oblíbené série i z vaší Horror Brawl. Dneska tu máme už několikátý díl, stále nevím kolikátý. A lidičky, úkol je jednoduchý. Dneska tu máme k splnění, chtěl bych splnit nějaký ty questy, abychom se konečně dostali k 70. U 70 je hodně crazy odměna. Takže lidi, nezapomeňte dát ten like, odběr se zvonečkem, přidat super koment a my jdeme na to. Takže jaký questy? Určitě play ten games using J. Brown. Tohle určitě. Takže lidi, dneska jdeme na to. Dneska si dáme takový jako hry. Ahoj. Zde já víme všechny. To je emote. Prosím, normální v pohodě mapu. Yes! Neighborhood. To máme vyhraný. Pokud se něco nepokazí. Kámo. Yes. Máme, myslím, že dobrou lokaci. On. My máme prak. Cože? No. Ježišku, to je ta začátečnická místnost. Ice cream jedničky, dvojky teda. Ježišku, jabko ten. Machine gun. To je další. My vši máme. Počkejte, nic není. Je to jsou borci. What's up, guys? Oh yeah. Takže to tu jdeme pěkně prozkoumat, ale nejprve zabijeme Charlieho. Charlie, neutíkej. Kámo, teď mě ubral celkem dost. Tak máme splněný další achievement. Ojojojojojoj. To máme dobrý. My jsme blízko po... Počkej. Evilan. Měj se na Evilan. My jsme vyhráli za Evilan. Co? Kámo, hej, no tak to je hustý. Ale hodně hustý. To je poprvé, co jsme vyhráli za Evilan. Nebo za Monstrum. Přesně. I ten Apples. Lidi. Open. Lidi, máme to opening tohoto special. 4 gemy, 5 věcí. O můj bože. 250. Co? Grey Slate. Nově. Neoperen. Nově. Lithium. To máme. Pin Explosion. Nově. What? Kámo, za co? Aha. Tak to je hodně hustý. Jdeme si vylepšit
Jay Browna. Okej. Lidi, to dáme, ještě, oni nám dávají i tady ty achievementy totiž, my bychom nemohli udělat něco takového. Lidi, dáme si ještě jedno kolo, ať to není nudný. Tady pozdravíme všechny. Jo, on nikdo není ve hře totiž, aha. Oni se zase naspawnují teď. To je super. Tak prosím nějakou skvělou mapu. Yes, Neighborhood. Když máme tyhle dvě postavy upgradenutý, je to mega dobrý. Kámo. My ty hry teď můžeme úplně vyhrát. A stačí jenom lusknout prstem. Prst, oh yes. Ježišku, to nic, no. Co ta? Oops. Sorry, oh my god. Kamo, hej borec. To je úplně... Mě chce překvapit, hej. Co děláš? O můj. Jdeme se healovat. Jabko chci. Ne, já chci jabko. Jo, počkej, aha. Jaj. Počkej, my nemáme žádný zase náboje nebo něco tak. Počkej, hej, to je na nic. Jestliže nemáme žádný náboje. Budec má egg gun? Čtvrtý místo. OK. Tak teď jsme asi jako horší. Nejsme nejhorší, to bychom měli šestý místo. Ale lidi, dám play again. Kámo? Všichni se napojili. Dáme si, oh yes, cirkus. Já bych se si chtěl zahrát za Sister Madeline, což je evil man by the way, že jste nevěděli. Pro ty, co neví. Kámo. Teď to ruhla. Oh yes. Kámo. Další. Oh yes. Máme hodně dobrý věc. Oh yes. To je dobrá věc. Ne, egg gun neberem. Egg gun nevedeme. Tady není... Yes! XP bonus. My? Nebo já bych ocenil? Vy asi možná víte co? Tam... Jabko. Jabka. A nebo ne. Protože portál je už otevřen. A já nevím, kde je. Jups.
Kámo, neříkej mi, že on ho někdo jiný obsadí. Ne, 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 ne. Neuděláš. Jak mě mohl dát na ránu? OK. Druhý místo mi bohužel. Nevím, jak je to možný. OK. No prostě byl lepší, ale to nevadí. OK lidi. Dáme exit. A lidičky. Oh, to nekončí. Stonerk. Lidi, další opening. To 10 coinů. Skuč egg. New, ok, nový. Poison. OK. Pak budeme mít 12 dalších gemů. Já bych mega moc ocenil. Tady to. Tady tohle nám hodně urychlí progres. Protože my už se blížíme k 590 gemů. A ke stovce se asi nedostanem. Ale o 105. To mají hodně dobrý. OK lidičky, takže pokud se vám tohle, tento díl líbil, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment a my se uvidíme u příštího videa, či příštího dílu ze hry Horror Brawl, takže čůst.